Ahoj, já se jmenuji Michal Suchánek, pracuji jako Product Support Manager. Starám se především o to, aby naši zákazníci o našem pečivě viděli všechno. To, co na své práci miluju, tak je vůně pečiva a to, že s ním můžu kreativně pracovat. Týká se to hodně receptur, týká se to konceptů, které vytvářím třeba pro naše zákazníky. Naše pečivo byste třeba našli konkrétně na benzínových stanicích. Dnes jsme testovali nové recepty pro Karlovarský festival. Pracovali jsme se švédským chlebem Tunbrot, protože obsahuje fenikl, tak má velmi rád ryby. Takže určitě pomazánka s trochou kopru, rukola a losos se do toho velmi hodí. Takhle to vypadá, když si uděláte krásný předpěr. No a dneska večer odlítám do Srbska, takže nepůsobím jenom v České republice, ale pomáhám našemu obchodu i jinde v Evropě. Správně propečenou francouzskou bagetu nepoznáte podle pohledu, ale podle toho, jak křupne.